Ty Věte, jaký máš rád nudle? Já můžu klidně i ty instantní, člověče. Romane, co to děláš? Teď to vypadá jako říp. Ale šéfe, ty chtěl vidět Everest. No, tam si budu muset zajít na dovolenou, kamaráde. Guten Tag. Co to je? Was ist das? Das Graf? Roman, ty zlobice. Já chtít výsledky od tebe. Ohni. Schlimm, da muss man alles alleine machen. Na, besser? Já. Lepší? Nebo Graf, vyplata tvoje. Udělat tohle. Ty chtěla by? Nechtěla. Proč si taky něco neobjednáš? Já mám instantní nudle docela rád. A co das? Co vy děláte? Flákat se? Ne, obědvat. Jdeme. Obědvat. Bez práce nejsou koláče. Ani nudle. Už si poslal ty maily. Co to? Co ty grafy? Ale proč to vyjadřujete zrovna mě? Proč to nevyhodíte taky jemu tady tohle? Víc se podívej, jak je hubenej. Hele, a je to jenom proto, že tady v řeke vaří nejlíp. Maily jsem poslal. Roman, musíš poslat na všechny. Uwe, Filip, Helmut. Jasně. Ha? Jetzt geht's ale. Ty muset chlubit se tvojí prací. Pojď se mnou, ti něco ukážu. Roman, siehst du? To je krása. Ne, stáves. Jednou, tvoje graf tady. Chtěl bys? Jo. No, graf jako hezká cholka. Musíš mazlit. Jo, ale šéfe, výrobu máme tady. Ne. Hele, na to my ale nemáme čas. Já jsem vedoucí výroby, já patřím tam, šéfe. To je jenom funkce na vizitce. Udělej nějaká pěkná graf. No šup. A šnel. Oni. Co děláš? Odcházím. Odcházíš, počkej, kam odcházíš? No to nemůžeš. Nemůžeš odejít, já to tady bez toho nevzládnu. Zvládneš. Tak co? Máme radost? Víte, máme radost? Máme radost, ale co to je? No co? Co to je? To je fleška s mýma nejlepšíma grafama. S nima tady uděláš kariéru, kamaráde. S bojem. Tak díka, měj se! Kočka. Was ist los? Wohin gehst du? Tschüss. Hit it! That's what I'm talking about. Wait! Okay, now, from the beginning. Ale chlapče, zlatý, dobrá práce. Au, neblbni, ty blázne. Super. Dobrá práce, Romane. A mimochodem, už jsi viděl naše fitko? Sorry, šéfe, ale musím si jít zacvičit. Tady ve VPA je vedoucí výroby člověk, kterého zná úplně každý. Že jo, Barbara? Přesně tak, Romane, ale šlapej. Člověk, který zná všechny výrobní procesy a je součástí výroby. A zrovna teď nějakýho hledáme. Tak jestli na to máš, tak přijď k nám do VPA. To jsme si dali do těla. Vodu?